Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Dobrý den, jmenuji se Petr Horký a vítám vás na mém podcastu, který se jmenuje Houseboat. Jaký je váš vnitřní kritik? Je to parťák do nepohody anebo naopak tyran, který nezná dobré slovo? Jsem velký podporovatel myšlenkového nástroje, kterému se říká vnitřní dialog. Ptal jsem se na to vynikající psychoterapeutky Noli Vláškové a dostali jsme se k velkému tématu, které má vliv na to, jak prožíváme celý život. A to je právě vnitřní kritik. Poslechněte si to. Pokud něco může zásadním způsobem změnit váš život a vaše vztahy s lidmi okolo, je to následující vysvětlení. Kdo posloucháte Houseboat častěji, víte, že tak silná slova moc často nepoužívám, ale tentokrát jsem si to dovolil. Já to vedu, že jsem z podstaty uvěcený člověk. Takže jako mám často um, takovou jako, uh, už jako re rezervovaný postoj, kterým svým výzvám k diskuzím a debatám. Ale zjistil jsem, že považuji za jako nedílnou součást života vedení vnitřního dialogu, což, tak to je moje věc, to ještě je celkem jako bezbolestné, ale pak jsem zjistil, že je spousta lidí, kteří mi říkají, tak to já nemám, to já nedělám. Já třeba někdy při svých jako, školeních nebo lekcích nebo seminářích říkám, a teď vy musíte ve svém vnitřním dialogu probrat a ti řeknou, to nedělá. Prosím tě, naprav mě, nebo zorientuj mě v tom, jsem tak vedle, jsem divnej, když vedu vnitřní dialog. A, a, ne, nejseš. Ale... Zašlo to dobře. Vedeme ho všichni, ale nikdo si to neuvědomuje. A všichni vedou vnitřní. Já bych asi začala s tím, co, co to vlastně je, kde to vzniká. Jo? Jako vlastně ten první vnitřní dialog vzniká od blízké osoby. Jestli ta osoba je na tebe hodná, povzbuzuje tě, nebo jestli tě naopak peskuje, tak ten hlas se ti jako bezvnitřní, jo? že kdyby táta tát tát byl přísný a nadával mi, takže já, když jdu pozdě, tak si říkám, tak a pozdě, zase prostě si na to nemyslela. Takže mám v hlavě, tomu se říká vnitřní kritik. Uh -huh. Je to někdo, kdo je neustále nespokojený. Jeden uh -huh. klient v terapii má silného vnitřního kritika a on si strašně přál rodinu a dítě, po letech terapie se to povedlo a, a já jsem neodvolala ty hloupé otázky a říkala jsem, jste spokojen? On tak říká, no. A jsem říká, co říká kritik? Pozdě. <laughs> <laughs> Takže vlastně ten, ten kritik je neuspokojitelný a to, jak máme nastavený ten vnitřní dialog, určuje pocit našeho štěstí v životě. Jsou strašně důležité věci. Všichni vedeme vnitřní dialog, Všichni. ať si to uvědomujeme nebo ne. No velmi často nebo vždy je tam přítomný vnitřní kritik? Větší či jsou? Ne vždycky, u těch pozbuzujících rodičů naopak, pokud ten rodič byl pozbuzující, tak, tak, ten dialog v mojí hlavě je, no, tak když pozdě, tak se nezblázní, tak se omluvíš, uklidni se, vlastně jakoby ten hlas v mojí hlavě je kamarád. Uh -huh. jo, takže vlastně ten, ten, ta prvotní podoba toho partnera, s kterým já se bavím, uh -huh. Je podoba toho dominantního rodiče doma. Jo. Jo, může tam být i učitel, nebo někdo je důležitá osoba, důležitá mě, která, osoba mě která říká, a zase jsi to zkazil. A a nebo nebo to zvládneš, to bude dobrý. Nebo to zvládneš, přesně jo. tak. Jo. A, a, a ta další strašně důležitá věc, co jsi řekla, od toho odvozujeme jako prožívání životního štěstí. Přesně tak. Jo, to je pro, protože já, když tu pozdě, cokoliv v životě dělám a mám to, toho kritika, který, který má mnoho lidí, mnoho velmi úspěšných lidí, tak je tam neustále ten kritik, který se zaměřuje na chyby. To, to mi říkal jeden pán, že mm, byli v partnerské terapii a, a jeho ženě to vadilo, že se zaměřuje neustále na chyby. A on říká, no jo, ale já to dělám v práci a tam je to jako v pořádku. On má ten hlas i v hlavě. Jako jo, ten hlas se zaměřuje na chyby, nechválí tě za to, co jsi udělal, ale tohle ještě je potřeba udělat. Tohle si udělal blbě. A vlastně člověk si myslí, že to je v pořádku, že to je jsem takový jsem jako motivátor, ale vlastně, když se těch lidí zeptám, a k čemu je to dobrý, a vlastně, když se ten člověk hluboce zamyslí, tak vlastně zjistí, že k ničemu. Jo, že tě to nemotivuje, že tě to vlastně jako neustále sráží. Já mám kamaráda, který říká tak jako hrdě, já neumím chválit. A tak to pišnej. A už jsem mu párkrát říkal, že, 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 mu že, mu, že ho lituju, že mu nezávidím. No a podáme si ještě panu, ať to přežije, když to tam nedokáže. No. On říká, počkej, počkej, to ale on, to je blbě. Neumím chválit. A to má, on má toho vnitřní kritika bez pochyby. Uh -huh. Ale člověk si to uh, neuvědomuje, protože s tím vnitřním kritikem totiž nevedeš dialog toho poslouchám. poslouchám. Ten neustále má nějaké jako poznámky. Jo, a když se něco povede, tak je to pozdě. Jasně. Jo. Vždycky tam něco bude. Jo, ale, ale, často jsme tak byli vychovaní, že jako nebudu ti chválit, byla bezpišná. By jo, tak se ti to povedlo, to je dobrý. A co tohle? Jo, jakože máme pocit, že ten, ten kritik, který vlastně s náma nevede žádný dialog, jenom nás peskuje, že to je jako v pořádku, že to je nějaký jako motivační hlas. Dá se to přeučit? To je na tom nejlepší. Plně takhle a vůlí. To je hlas v mojí hlavě. No. A já teda musím si říct, že chci, řeknu si, tady ten peskující hlas mého otce mi nepomáhá. Že první musím fakt přijít na to, přijít že na to, to, fakt nic že to není užitečný. To je dobrý si proskoumat, jestli to je k něčemu dobrý. Jo. jo? Ještě jsem vlastně nezažila v terapii, že by člověk přišel na to vlastně, že to je dobrý. Že on sám ví, co má udělat, nebo jak udělal chybu, za co má přijmout zodpovědnost. Je tenhle ten kritik, soudce, prudič v hlavě, jako vlastně ničemu dobrý není. A když tohle vím, tak já si ten vnitřní hlas nastavím, jako co bych řekla svoji nejlepší kamarádce. Jako kdybych já byla ten hlas... Přesně. A tak třeba si řeknu, něco, co jsem zkazila, co by řekla ty kamarádce, no to se ti nepovedlo a tohle všechno se ti povedlo, s tím na něco uděláš, nic se neděje. A já si takhle sám budu přepisovat to, ten hlas toho vnitřního kritika. Jo, jo, na to, to, je prostě A to se pak samo já, já, to, já se snažím, já se to v terapii uvědomím, řeknu si, aha, nová skutečnost, teď se mi něco stane, třeba já jen zakopnu a něco rozsypu a neřeknu si, no ty krávo, zase prostě tohle a řeknu si, tak klid, se sbírej si to, jako, jako vlastně člověk se sebou vede v lídný podpůrný dialog. Zase vnitřní dialog. A tady vlastně ten kritik nevede dialog. Ty lidi, kteří říkají, že nevedou dialog, ty se ti Takže ten nevede dialog, ten se tě na nic neptá. Jo. Ale ten, kamarádský hlas, ten podpůrný hlas, jo, říká, nic si z toho nedělej, já dneska už se na to vykašli, zejtra to zkusíš znovu. Já tam k... můžu jako vložit, tak no je, na, ten, já, tam můžu normálně vědomě i... dostat. Vědomě dostat, čím je líp. Já přijmu aktivní roli ve svém vnitřním dialogu. Přesně tak. A někdy má člověk s tím kritikem pocit, že to je nemravný. Ten člověk mm -hmm. má pocit, že zakrní, nebo že, že to je špatně cítit se takhle dobře. Jo, že No, že to je to jako nemravný, jako sám, sám sobě říct, jsem povedla, to jsem dobrá. Já mám strašně kliku, že já tam nemám toho kritika, takže mě se to je jako lehko říká tím vádem. Prá, to, to se jako neumíš představit a, a lidi o tom samozřejmě nemluví, ale je to hlas, který tě ponižuje, zahambi, zahambuje. Tak sám sebe ponižuje, A, se ponižuji, zahambuju, zahambuju. Ano, a často tě vede k démonu výkonu, no. ale ten výkon nikdy není dost, ten člověk nikdy není spokojený. Je tam a pozdě, a málo. No dobře, a co budeš dělat teď? Jo. Ty, ty lidi uh, nemají rádi uh, klid, chvíle o samotě, proto, protože tam vlastně se to probouzí. To jo, ale jako demo výkonu, to si někdy natočíme později. Já, nebo <laughs> alkoholismus, jako to asi jako, ať se tady nevytahuju, jak to mám dovnitř s tím kritikem, to tam taky možná. Ale i kdyby řekla, tak dobře, ten člověk přijde pochopí, že ten vnitřní kritik je nějaký reziduum, vzorce, otec, který to sice s ním myslel dobře a chtěl mu pomoct, ale že to nepomáhá a chce to přinastavit. Mm -hmm. Tak jak vlastně, co je ten nejlepší princip toho vnitřního dialogu? První se třeba si uvědomit vlastně v jakýmkoliv dialogu, že mozek reaguje sekvenčně, to znamená první reagují nižší části mozku, to znamená emoce. Takže, když cítíš jenom trochu silnější emoci, tak se ti i my vypne mozek. Jo. Takže první, co potřebuji v tom vnitřním dialogu, se uklidnit. No tohle není na povel. Tak já se uklidním. Ne, uklidním. Ne, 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 ale stejně jako, stejně jako nejlepší kamarád, nebo když pláče dítě. Jo, pocem a to, jsem v panice, jedu pozdě. Tak, klid, klid. Co nejhoršího se může stát, jo? že ten můj vnitřní dialog je přátelsky a konejšivej, aby vlastně na mě funguje třeba, já tam já tam mám kámošku, uh -huh. jako co nejhoršího se může stát, to mě uklidní a zapnou mozek. Uh -huh. Dobře, co dál? Jo, a pak k tomu se říká vést sám se sebou sokratovský dialog, to znamená pohybovat se v intencích rozumu, co nejhoršího se může stát, jo. Jak to můžeš napravit? Co bys poradila kamarádce? No, mluvit se a třeba to kompenzovat. Jo? Nebo vysvětlit, proč se mi to stalo. No, takže vlastně, uh, když tohle přijmeš, tak v podstatě vymyslíš technické řešení, jak přijmout zodpovědnost, jak zvládnout situaci. V tom nebývá problém. Problém bývá v tom pocitu, v té vině, hambě. Uhum. Takže první je potřeba se uklidnit tak klídek. Jako, jako by mi někdo v přátelském dětství, to mi říká babička, vždycky jsem něco prostě spískala, tak říkám, tak klid. A co teď s tím? Pojď si to rozmyslet. No a to já mám v tom vnitřním, dialogu, takže já se uklidním a myslím, co s tím a vlastně převedeš to na technický problém. Nevyčítám si to. říkám si, to je pryč, to, to už je rozlitý, co s tím teď udělám? A vlastně to mi pomáhá, protože to je, to je produktivní. Jo, tam, tam mám ještě nějakou moc. To, co člověk už udělá, to je pryč. A co dělat s tím sebehodnotícím hlasem, který tam bude? Tak fajn, je to rozlitý, s tím už nic neudělám, je to proto, že jsem kreten. Eh, eh. mm. Ne, ten můj kamarád mě to řekne jinak. A takhle se jako vrátím a přepíšu si to? Nehle, jo, co jo, jo, jo. Vlastně musí to člověk trénovat, musí to vlastně zkoušet a dobrý je i uh, si představovat situace z minulosti, co bych řekl svýmu nejlepším kamarádovi. Kdybych byl u toho, že teď provedu to, co Přesně tak. Jo, a kdy, když se vrátíš do minulosti, často lidi zjistí, že se leta tej ráji nějakou jako svojí chybou, co jsem tenkrát udělal. A když se na to podívají tímhle tím úhlem pohledu, tak jim to umožní úplně přerámovat, že u kamaráda by to viděli jako maličkost, nepodstatnost a jako říct, hele, je to, to se ti nepovedlo, ale podívej, co se ti povedlo, jako to je ale úplně úžasná věc, že my jsme teda schopni sebe kritizovat za něco, co u jiných v pohodě odpustíme, nebo se tím ani nepozastavíme. To znamená, to se neopírá o naše vnitřní hodnotové nastavení. vůbec ne. To je právě ten paradox. A často to používám se ženama, když, když ženy mluví o svém vnitřním kritikově, tak mám takovou fentu, jak si to snadno představí. Řeknu, představte si to, co říkáte sobě, že byste viděla v tramvaji, že někdo říká svýmu dítěti. Jo. Nestojí za nic, prostě zase si to udělala, jo, už, už s tebou končím. Jako, to je strašný. Jo, a, a přitom říkám, co byste řekla kamarádce, to by samozřejmě řekla, na tom nezáleží, a tak, jak to? Jo, a tam pochopí, že to je vzorec, který je úplně mimo vědomí. To, když si člověk uvědomí, to může změnit. Takže teď jsme teda prošli úžasnou cestu, jak vůbec jakoby nastartovat a normální nebo stravý vnitřní dialog. A teď ještě, co ten vnitřní dialog jako nástroj dokáže úžasného přinést. Protože já jsem přesvědčen, že právě třeba někdy Během tvorby něco píšu, stříhám film, tak já potřebuju vést vnitřní dialog, abych si řekl: Moment, co je pro mě v té situaci důležité? V jakých prvcích to rozeznávám? Protože se třídit si pojmenovat si ty věci, že fakt, jako, nebo někdy si sednu s tuškou a s papírem a hodinu si jenom píšu, co teď dělám, co je pro mě důležité. Ono se tomu říká myšlenkové mapy, že si člověk mm -hmm. rozpíše souvislosti, ale že to je takový jedna věc, je, že to prožívám a jsem v tom, ale to ještě neznamená, že nad tím mám přehled a kontrolu. A když se zastavím a vedu ten vnitřní dialog, někdy i s využitím tušky a papíru, tak pak fakt odcházím. Já to dělám v kavárnách, mám v Praze tři kavárny, kde kam si chodím pro svůj vnitřní dialog, když toho je fakt hodně. A já odcházím z té kavárny a už fakt, jako vyšel v hlavě mapu, a už ze dveří vycházím na poté cestě, kterou jsem si tam vymyslel. Tak a to máš úplně skvělý, protože ty máš vnitřního pomocníka, ne kritika. Ne, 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 jo, to je ten ale jedna taková maličkost, ty no. se máš rád, ty se přijímáš Mám se rád, ty no se. Tam, kde se člověk nemá rád, tak to není pomocní. Takže, vlastně, no, no, pro, Takže vlastně... První je nějak akceptovat sama sebe, to znamená, jsem dost dobrá. To, co dělám v životě, je dost dobrý. A teprve vlastně tímhle, když člověk projde, tak vlastně může přijmout toho pomocník. To je co zajímavé takhle nahlas řečeno, jak jsem ti to jako potvrdil, mám se rád, to ve mě mm. úplně taková facku jsem si dal, to ale zní ohavně na mistrovaně. A jsem si, ale mm. pak se to ve mě spustilo, mm. ale teď já jsem mám mm. rád, ale není to, že bych si myslel, všichni jste špatní a já jediný jsem dobrý. Mm. Ale mm. přece, mm. koho jiného bych měl taky mít rád, mm. kromě svých nejbližších než sebe, jinak to bude přece být Pořád nám to bohužel zní nemravně, ale když se člověk má rád, tak bych řekla, že i sám sebe nejlíp jak je možný řídí, stará se o sebe, no a pak i ty lidi okolo mě jsou spokojení. No, Pak na ně třeba neházem věc. vinu za nějaký vlastně své nespracovaný pocity, jo. že bych řekla, že stejně jako necítím vinu za to, že mám dobrý zuby, protože si je čistím. Tak to je vlastně něco podobného. To je fakt jako absurdní, že jako, no jo, ten se má rád. Že nám to zní jako něco jako hodně už fulí, jo. Mm -hmm. no. No, já. Tak teda jdeme zpátky do toho, že řekl, ty to máš dobrý, protože ty se máš rád. Ale teď jdeme dál, jak umožnit, protože já to považuji za jeden jako z klíčových nástrojů jako Dobrého života, dobrého prožívání. Mít ten dialog jako užitečný nástroj. Cíle, že, jak to udělat, aby teď teda byl ten dialog, vnitřní dialog tím užitečným nástrojem? Mít se rád, hledat způsob, jak se. Mít, mít se rád, rád jak se cílou. To, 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 to je takový, jako, jako, takový kliše, jak to se to teda dělá. Jako, dělá se to tak, že přijímáme své emoce, které byly v dětství hodnocen, kde mě říkali, když jsem nechtěla něco dělat, ty jsi sobec. Jako zase se vztekáš. Jakože dělala, většinou jsme dělali něco, co se nelíbilo rodiči a bylo vlastně to naše chování zpochybněno. Tam často vzniká i ten kritik. Takže mít se rád, jednoduše, prostě si dám trénink. Přijímám svoje emoce. Takže nemusím se lekat toho, budu se mít rád? Ne, ale... Ale ale moje emoce budu přijít. Cítím radost, je to v pohodě. Cítím vztek. Co chce ten vztek? Cítím smutek umožní mu ten prostor. Jo, vlastně hmm. začnu přijímat ty svoje emoce, nepřemýšlím o tom, že bych to neměla cejtit, že to je sobecký, nebudu, odlotit, nebudu, nebudu je hodnotit i jenom je přijmu a přijmu je jako, jako ten kompas, jako mám ráda auto, který mě někam veze, který, který mi to vlastně jako umožní. A vlastně to je ten princip toho přijetí a mám se ráda a těm emocím jak věřím. Pak vlastně... Můžu přijmout toho vnitřního pomocníka, jo. Protože ten kritik právě vychází z hodnocení těch emocí. Máš to špatně, cítíš to špatně, zase si tohle moc, tohle málo, tohle pozdě. Takže když přijímám, jaká jsem, i když jsem tohle pozdě, tohle málo, tak to řeknu, ale jsem dost dobrá, tohle mi zase jako jde. Hmm. To, to by měl rodič dělat vlastně adekvátně a dávat ti adekvátní obraz toho, jaký je, a to, kde směr vyvíjet jeho potenciál, toho, co mu třeba nejde, ale než ho srazím a řeknu, hele, tím se netrap. Češtěny nám stačí trojka, tohle ti jde, v tomhle budeš pracovat, a nebo naopak, matika ti nejde, dneska jsou kalkulačky, v tomhle jsi skvělý. A u nás to bylo opačně, že jo. Hmm. Jo, matika ti jde, to mě nezajímá, dáme tak. jo, jakože jsme byli koupaný v tom, co nám nejde. a to dělá ten kritik. To je ten krásný příměr. Říká to Marian Jelínek, že co by bylo s Jaromíra Jágra, kdyby mu rodiče řekli, ale OK, ti dej, tím stát se, čas, pojď, jdeme modelovat se hlíny. Přesně, nebudeme počítat člověnkova. No, no. A my jsme tak byli vychovaní a vlastně stydíme se za ty oblasti té vlastní nedostatečnosti. Protože se na místo těch, tak, který nám má. A, a tak byla dřív vedená ta výcho. Jo. Tak dobrý. Takže přepisuji hlas svého vnitřního kritika na hlas svého kamaráda nebo kamarádky. Aho, aho. Pracuji na tom, abych se měl rád, alespoň tím, nebo ne, alespoň to je dost, tím, že budu přijímat své. Příjemné A snažím se podle nich kultivovaně zachovat. Jo? Uh -huh. jo. Že Třeba, když mám na tebe vztek, tak řeknu, ale já se v tomhle cítím blbě. Jak jsi to myslel? Jo, neřekl ty zle, co mi to říkáš, jakože vlastně jo. projevím to, ale s ohledem, jo. sociálním ohledem. Jo. Dám, dám, dám si záležet na tom, že řeknu, jako jakou mám emoci a zeptám se, jak, co to vlastně znamená pro tebe, a ne, ty jsi mi tu emoci vytvořil. Dobrá. Dobrá. To byl Třetí kapitola k tomuto tématu a asi závěrečná, co mě napadá, je jak použít vnitřní dialog jako pomocník, jako pomocníka při rozhodovacích procesech a v těžkých situacích? Tak první je, jak už jsem o tom mluvila, se uklidnit. Uklidnit emoce a pak vlastně si říct, tak co bych teď potřebovala? Hmm. A může to být třeba si odpočinout, anebo i v tom vnitřním dialogu vejde třeba, já nevím, tomu nemůžeš rozumět, poradit se s právníkem. Hmm. Jo, je to v podstatě ten v tom jo, jo, že ten kamarád může poradit i tohle, že jsou někdy věci, s kterými se trápíme zbytečně a ten vnitřní dialog nám nepomůže, ale tam opravdu ta věta, co bys poradil nejlepšímu kámoši, je taková jako univerzální a protože tam to kámoše má člověk rád, nehodnotí ho kriticky, tak řekne ale vykašli se na to, najmi si právníka tím se netrápí. Jo, ten rozhodovací proces může být třeba i jako strategický, jako chci se stěhovat do města nebo na vesnici, ale za prací, která by mě tam třeba možná bavila, ale opustit lidi ve městě. Že to nemusí být kry, jako krizová situace, ale jenom obtížné rozhodnutí, které nejsem schopen pořádně uchopit. Jo no a co bys si řekl kamarádovi, jo? třeba bys mu řekl, a možná získej víc informací, nebo pobav, pobav se o tom s lidmi, kteří tam žijou, nebo Zeptej se tady někoho, kdo, kdo to v loni udělal, jak se cítí. Jo, jakože ty nemusíš všechno vymyslet v tom pomocí vnitřního dialogu. To má být pomocník, který ti hledá cestu ven z té situace. Mm -hmm. Buď ti pomůže se rozhodnout, ale někdy nemáš dost informací, nebo ještě to a rozhodnutí není zralý, tak ti třeba může říct, hele, počkej s tím. Jo, vlastně i nevím, je důležitá ne, informace právě. v to jo, že to by byl, vnitřní, to byl vnitřní kritik, který říkal, no tak snad to, to, to jako my myslíš, jo, jo ale, ale tomu kamarádovi by bys řekl, hele, nech to, užij se prázdniny, počkej, jo, takže tam je důležitý, že o ten, ten vnitřní, ale to není nějaký genius, který to všechno vyřeší, Myslím. ale to je kamarád, který vnímá i, i ten třeba rámec, v kterém ty se pohybuješ, třeba nejsi ještě na rozhodnutí zrálej, nemáš dost informací. Jsi mi vyhlednul obrovskou radost, protože já někdy z té kavárny, jak se tam dělá ty svoje jako myšlenkové mapy, ale to, to je honosné označení těch mých čáranic, tak tam mám občas vždycky, tam mám nějakou větev, u které říkám, cíle prostě, tak to dneska asi nestihnu. A, no. a, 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 tak jsem se jako dneska na sebe trošku zlobil, že jsem to jako nedomyslel. A, ty a tam byl a jako asi, asi, to ještě neuzrálo po Já jsem teď měla, jak jsem zvyklá pracovat jako v tom plném nasazení a, a už cítím, že to jako nezvládnu. Že trochu dochází síle, hrozně jsem s tím bojovala s to přiznat. A teď si říkám, tak odpočín si, potřebuješ si na půl hodinky lehnout, pak to půjde. Že by trvalo to přijmout, jako, že by to člověk jako potřeboval, ale, ale když to člověk přijme, jakože vlastně Díky tomu vnitřnímu hlasu může žít úplně stejný život, jako si žil, ale vlastně šťastně. Můžeš vědět, může ti... proč jsem se jo, tak rozhodl, proč se jo. to děje, proč to Umohňuješ tak Umožňuješ si poslouchat své tělo, svoje emoce, přijímáš se, se vším, co ne, k tomu ne. patří, a, a vlastně to je, to je jako, ještě je jako obrovský bonus. Že když člověk zvládne toho vnitřního kritika, tak to přestane dělat ostatní? přestat mít, nemít potřebu. Mudrovat dostatím do života. No. To je dár. No, to je takový jako bonus pro okolí. Že, jo, že často ten kritik generuje to, že je obrovský nárok a, na ty ostatní, kteří jako, mm -hmm. který mám v moci. No, a to jsou většinou ti lidi, který má člověk nejblíž a který má ve skutečnosti hrozně vlastně, a kterým zase vytváří vnitřní kritiky, kterým budou ničit život. Ne? Jak my vlastně můžeme, my lidi, i skrz lásku, kterou ale v sobě máme upřímnou, zasívat semínka komplikací a potíží do těch, který máme? Protože nevíme, co je dobře a co je špatně, protože jsme o tom nikdy nepřemýšleli. Oni to do nás vložili, tam snaž se, nefňukej, nevstekej se, a máme pocit, že to je správně. Jo, nikdy se o tom nepřemýšlel, a když o tom přemýšlím, je to správně, tak jako na co mám ty emoce, jako, jo, to je nějaká porucha, Jo, a když, jo, že často ty věci, které nás rodiče učili a jsou v těch vzorcích, neprošly vědomím. Jo, takže to, to, že se to člověk nechá projít vědomím, to je taky vnitřní dialog. A k čemu to je dobrý vlastně? Tak mě ještě napadlo, to jako, jako, appendix už k tomu, že ale člověk musí dát strašného bacha, aby z toho vnitřního dialogu neudělal vnitřního vědomího kritika všeho, co jsem dřív udělal a zažil s ostatními. No, no. Abych si řekl, tak teď mám v sobě pořádek, tak teďka to srovnám, tak. co si všechno pamatuju. Tak on ten kritik se různě převlíká jo? A, a jako tváří se, že ti chce pomoct, ale, ale mohl vlastně, jak jsi se ptal, tak jsem tam viděl jakou možnost, že by člověk i si řekl, tak a všechno zvládnu v tom vnitřním dialogu. Proto jsem říkala, že třeba v tom vnitřním dialogu je dej si pohov, jo. Uhum, uhum. Takže, je, no to je a, takže vlastně tam je takový zaplat pambu, že jsem na to přišel, že už se to nemusím dělat, jako to roky jsi to dělal, to už je kritiky, jako, okay, co jsi, kde jsi mohl být, kdyby jsi to jako, nedělal. A vlastně v tom člověk je zpátky, on se no, dobře převlíká. Dobře krý. se převlíká, no. Jako, poznáš to podle pocitu, jako, že s tím kamarádem je ti prostě dobře. Jo, tohle, když ti ten kritik řekne, tak sice je to nějaká jakože ale pravda, ale, ale, je tam takový to, jako zase se něco provat. Jo? Takže vlastně se nastavit ten dialog s tím kamarádem tak, aby mi mohlo být dobře. A přijmu to, že to není nemravný, ale že to je to nejlepší, co pro sebe můžeme udělat. A, a, když naše děti maj, mají v sobě ten hlas podpůrný a vlídnej, tak to je nejlepší pomocník v nějakých krizích, v rozhodování se v krizích a, a tak v těžkých situacích. Jo. Rád se stalo. Díky za poslech. Ahoj příště. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.